film. První. To je tvůj první film? Já už jsem se i třetím setkala s Milanem a s Tomášem. Jsem měla takovou schůzku. A tušila jsem, že to bude příjemný, že to byla moc milá schůzka. A pak taky, co říkal manžel, své dojmy z natáčení, tak já jsem se vlastně těšila. Mě nejvíc baví, úplně nejvíc mě baví středověká hudba, to je takový jako blízký mému srdci. A hlavně když kluci přišli s tím, že jestli bychom netočili tenhle ten film, tak mě zrovna v tu dobu bavilo, nebo nějak, že je teďka to období, kdy se řeší Karel IV., že má výročí 700 let. A takže mě hrozně zajímal Karel IV., tak jsem se o to nějak jako víc zajímala z této oblasti. A vlastně mě to nadchlo, že jsem dokonce ještě den předtím, než se kluci pozvali, jsme byli s dětma v muzeu, kde byla výstava Karla IV. V galerii. A takže se mi to krásně spojilo, protože jsem vlastně šla se velkou chutí do toho, protože mě to přišlo fakt, ta doba je nesmírně zajímavá. Ale vlastně nesmírně cizí, není mi ničím jako blízká. Nicméně nějakou jako nějaká mystičnost tam z toho na mě dýchá, takže mě to baví a těší, že to můžu zkusit. A moje postava je taková, no, taková tichá pozorovatelka.